Máte-li rádi vzhled chytrých hodinek o teplu, tedy hranatější tvary, má pro vás Amazfit novinku v podobě modelu GTS 4. Elegantní model s velkým displejem, možností telefonovat či instalovat aplikace. To je jen část toho, čím se vás pokusí zaujmout a současně obhájit cenu nad hranicí 5000 korun. Na úvod si řekněme, že Amazfit GTS 4 jsou blízkým sourozencem nedávno testovaných hodinek GTR 4. Do značné míry totiž sdílí výbavu a liší se pouze v drobnostech. Proto pokud byste se rádi dozvěděli i o výbavě mnohem více, mrkněte na naše starší video. Hlavním a jasně viditelným rozdílem je vzhled. Amazfit GTS 4 mají hranatější tvary, ačkoliv samozřejmě samotné hrany jsou zaoblené. Výrobce nasadil hliníkové boky a polykarbonátové tělo. Výsledný dojem je perfektní, hodinky působí elegantně a přitom nijak přerostle. Typicky se hodí například i na dámské zápěstí. Pásek je standardně silikonový a je nutné říci, že oproti GTR 4 uší o 2 mm, má šířku 20 mm. Změna se odehrála také na bocích, kde figuruje pouze jediné tlačítko, a to v podobě otočné korunky, se kterou se parcuje pohodlně. Druhému stisku lze přiřadit libovolnou funkci a například se rychle dostat mezi sportovní aktivity. Dominantou čelní strany je 1,75-palcový AMOLED display s jemným rozlišením, velice dobrou venkovní čitelností a například i automatickou regulací jasu. Displej lze opravdu málo co vytknout. Nepostradá ani praktickou funkci Always On. Na těle dále najdeme i mikrofon a reproduktor, což znamená, že s hodinkami je možné telefonovat. V praxi je to dobře použitelné, jen reproduktor by někdy mohl být přeci jen o něco hlasitější. Prostředí hodinek komunikuje kompletně česky a ovládání je s pomocí korunky snadné. Krok zpět zajistí gesto na displeji a pokud by vám korunka nevyhovovala, lze displej ovládat i dotykově. Potěší možnost si nastavit vlastní ciferník, na výběr jich je přes 150. Přímo v hodinkách jich můžete mít 10, což je dostačující. Přeskládat si lze hlavní menu a například posunout výše sportovní režimy, kterých telefon podporuje více než 150. Hodinky měří srdeční aktivitu, okysličení krve, stresovou hladinu i váš spánek. Jinými slovy klasika, která je dnes podmínkou všech schopnějších hodinek. Samozřejmostí je i zvýšená odolnost do 5 atmosfér. Dalším rozdílem je baterie. Amazfit nasadil výrazně menší typ a výdrž tak zdaleka nedosahuje 2 týdnů jako u GTR 4, ale spíše jen poloviny. Počítejte tak s tím, že nabíječku budete vytahovat minimálně 1 týdně. Výdrž samozřejmě rychle klesne, pokud budete více používat chip GPS. Zbylá výbava se již nějak neliší, což obnáší i pozitiva, i negativa. Mezi plusy patří možnost stahovat další aplikace do systému, byť nabídka je stále spíše skromná. Negativem je pak absence NFC. S hodinkami tak nelze bezkontaktně platit, to je škoda. Amazfit na to jde již roky velice chytře a zpravidla nabízí vlajkový model ve 2 variantách tak, aby uspokojil zákazníky prhnoucí po tradičním kruhovém vzhledu i ty, kteří se naopak zhlédli v designu o teplu. GTS 4 je volba pro druhou skupinku a rozhodně své uživatele nesklame. Silnou stránkou je kvalitní displej i propracované prostředí. O něco lepší by mohla být výdrž a již řečená absence NFC je velkou bolístkou. Amazfit GTS 4 se prodávají za zhruba 5,5 tisíce korun a těšit budou zejména z toho, že konkurence tento design tolik nenabízí. Pokud na něj nehladíte, jistě vám do oka padnou hodinky Samsung Galaxy Watch 4, kterým lze platit, bezdrátově je nabíjet a využít lepší aplikace. Mají však slabší výdrž. Opomenout ale nemůžeme ani Apple Watch 3, které lze koupit aktuálně za téměř identickou cenu a nabízí více možností či bezkontaktní platby. Výdrž baterie však není jejich silnou stránkou. Půjdete spíše takzvaně najisto a zvolíte Samsung či Apple, nebo vás přesvědčí Amazfit svým vzhledem či delší výdrží? Dejte nám o tom vědět do komentářů pod videem.